Vážená televize, posílám vám pravdivý příběh, který se nám stal před 2 roky, totiž mému muži. Chystali jsme dcerce svatbu a málem s ní kvůli němu sešli. Bohemians Praha, sklo Union Teplice, vlastně poslední utkání 5. ligového kola, domácí v zelených dresech zprava doleva. Prázdni, prosím tě. Pane Kopáli, jste i dneska. Já musím. Ten před svatbou musím vlastně celý. Vidíš, že se tady nehneme, prosím tebe. V tomto složení. To jsme ještě nezačali tahat ven plechy s koláčem. Já si ti divím, to opravdu nemůžeš. Nemůžu, a dej mě pokoj. Kam to máme dát? Jdeme to sázet do ruky. Já vám otevřu dveře do pokoje a dáte to přes plestě postel. Jo, hned. Tak vidíš, ty se tady ještě z toho fotbalu zblázní. Vy se zblázníte z té veselky, děláte, kdyby se nikdo v životě neženil a nevdával. Které má v brance Vladimíra Borovičku. Teď se brání, vyčtete sestavu, dále Jakubec. No tam! Do pytle! Kde můžete dávat pozor, nebo co? To děláte na spát. Z toho stresu nedělejte. Ta bedinka se vám poláne ještě moc chrát, ale svoji jedinou dceru vdáváte jenom jedno. Vy si hlavně dávíte, pak ať se neudávíte. To tak, do pytle. Tohle senuček se těší a... Strýcu, ne, abyste nám to svědli. Strýcu, nepárejte se s tím. Jste jinak tomu nerozumíte. Strýcu, navíte se. A vykašlete se na tu televizi, stejně to nespravíte. Na zdraví. Strýcu, strýcu, betuji, strýc, tak žeru z kolohouty. Mladí, já ti tady nejsem. Ježišmarja, nic mě sem nenos a nereste mě sem, dejte mě pokoj. Tam jsem vám překážel, tu sem a teď zase sem furt lezete a ještě jenom mě budete répat. A já o tebe nerepu. Tohle mi sem nedáve, vem si to blíž, tady já mám nářadní, nevidíš to, Vercajk? Já jsem se vůbec pavec nevím. Ježiš, neváš sem chodit. A babi sem taky nepouště. No, už jinčí nebude. Už je to taky vyšlo, jo? Tak jak se vám líbí? Ne. Milan mi řekl, že bude večer zapíjet s kukama svobodu. Mám mu to dovolit? Dovolíš, to nedovolíš, všecko jedno. Poblíže míče panenka. A zase starosti pro teplickou obranu. Po jednom takovém přímém kopu dosáhli domáci 2. gólu. Panenka. Sedláček. Byla to zase velice přesná, velice chytrá střela. Je skutečně radost, když hráč má takový rejstřík kopů od těch nejrasantnějších až po ty technické. No, tady jste to viděli konečně ještě jednou. Melichar. Dobrou noc. Slyším, jak Milánek vyspěruje. Až sama slyším. No, pokud ho slyšíš, tak ho nech být. Až bude potichu, tak ho hledej. Dobrou noc. Dobrou noc. Ladine. Co je?
pojď mi pomoct. Dáme to jinam. Podle se, jak já spím. Kolik je hodin? On nezlo pospě. Jsem mu to zavadil, tady. Zub dobrý. Prosím tě, taková škoda. Co bychom to měli za sebou? Buď klidnej, dneska se potom jenom zapráší. Za hodinu jsou tady, tak dělej. Dobré jitro. Už jsi zhůru? Potřebovala jsem si zjistit, jak to včera Milan skončil. Aha, a jak? Vynesli ho po třetí hodině nohama napřed. No, tak aspoň, že mu někdo tu službu vykonal. No, to už jsem měla taky zjednáno. Jo, no snad je to poslední, co se nám dneska na té svatbě přihodí. Já vám oznamuju, že se té svatby nemůžu zúčastnit. Cože? Že na tu veselku nepůjdu. A proč, prosím tě? Protože jsem někde ztratil zuby. Zuby? A jak se ti mohli ztratit zuby? Jak se mě mohli ztratit to, Martin, nevím. A zuby jsou fuč. No jak by mohli být fuč, prosím tě? Jak by mohli být fuč, tady včera plný barák bab, tady se zmaskovali s těma buktama a zuby nemůžu nikde najít. No to jsem tě snad založila někam já, viď? No ty ne, tak kde to? No, asi tam, kde jsi si je nechal, nejspíš na nočním stolku. Na nočním stolku, ten první prohledal, tam nejsou. Tam musí být. Tam musí být, kde by tam asi tak byli, tam jedno šuple. No, prosím, já jsem všechno tady prohledal. Dokonale jsem to prohledal a ty řekne, tam musí být, no, tak je najdi ty. No. Přece se nevypařil. To se nevypařil. Ale povídám ti, co ty babi, ty to někdo mohl udělat z legrace. Ukrat zuby. Tě, kdo by co dělal? Kdo by co dělal? Tomu z legrace. Já vlastně si letnáš starou pádelníkovou, víš? Pojď, podíváme se a prohledáme to ještě jednou spolu. To bys to hledal, já jsem to hledal, ten celý byt prohledal. Nemůžeš mi to udělat kvůli, já vezmu jednu půlku pokoje a ty vezmeš tu druhou. Teď by teď žádnou půlku neber, já jsem obě půlky už prohledal. A nemohli zůstat někde jinde než pokoje? Jak by zůstali někde jinde, když ten někde jinde nebyl? Tady ten trepěl, koukal jsem se na televizi na fotbal, pak jsem se tady flík a tamhle jsem spal. No a ráno se probudím a zupy jsou furt. Měla by se nachystat pití. Prosím tě, jak můžeme chystat pití, když hledáme zuby? Jaký zuby? No Tašinkovi, ztratili se a nemůžeme je najít. Nevzal je pes. To to povídá. Já jsem se tady koukal na fotbal tepcem, viď ty. No nemáš je v puse. A tím cifrám, uchem, jo? Dej pokoj, těma dvě blbost má být za tím tvým hodí, bez zvrny. Co se rozčiluješ? Ale... Si myslíš, že dneska budou zajímat někoho tvoje zuby? Ani nebudu moc někoho zajímat, až já tam vůbec a jmen ve nepůjdu. A co by si nešel? To? Co ještě si do toho plákej, prosím tě, já tam budu pro odtudu, ne? Budou mi říkat číslo, ne, potom? Tati! Já si nikoho nenechám, aby si mě na jmen vydělal zlouchlata. Haló, haló, nejste kdo? Mařenko, dneska ti čeká velký den. Taky si myslím, pojď ty dál, už vás čekáme. No.
Počkejte, honej! Pozmáčkejte se, zapíte si, zakousněte. Jen se trochu hodím do parády a necím vás. Pojďte. Nebojte se, teta, hned se do vás pustím. Ale já se nebojím. Květuš, já to vidím černě. Drž. By se už asi nenajdou. Prosím tě, proč by se nenašli? Já nevím, ale mám takovej pocit, víš. Takže nám zbývá jediná možnost. Jaká možnost? No, my musíme tátovi namluvit, že se to vůbec nepozná, že ty zuby nemá. Ale teď se to pozná. Ale to já taky vím, že se to pozná. Ale jemu musíme říct, že to není vůbec patrný, víš. Ale to musíš udělat ty, protože v něm on už by nevěřil. Prosím tě, já se nemůžu ukázat před hostama už dřív, než budu oblečená, učesaná na svatební. To teda nemůže určitě. Jak by to vypadalo, kdyby tady pobíhala v tomhle županu? Ne, už je tady kapela. No, tak to je teda nadělení. Hala, Květuš, oběhni to, prosím tebe, zadem. A tátovi řekni, že je všecko v pořádku. Jo? Ježišmarja, drž. Pěkně vás to vítám, tě teda, ale necím za vámi. Tak, tady si. Zavdejte, páni muzikanti. Dobře. Pojďte dál, už na vás čekáme. No, Masko, co se děje? Kde pak máš Ladina? Dává první dceru a nikde ho nevidět. To víte, stará se, taky neví kam spočit. Sakryš, dneska to roztočíme, že nás budou chytat do lasa. Tak co? Tato, nic. Nenašel jsi? Dej mi pokoj, Gotindě. V tomhle tom prostoru těm jednou pro vždycky řekl, nic není. Není, není, no co se dá dělat, hlavně, že jsme zdraví. Takhle temnou nemluv. Já ten tě tady nadryl, naploudil, já těm tětko podlídal, já ten každý centimetr třikla uvrátil na ruby. A kdyby se mi stalo něco horšího? Ty temnou mluvíš jak malým dětkem. Ty a ty myslíte ten, kud ty tě odtud někam odetěl. Ty ti povídám, já ten tě odtud nehnul. No, to je úplná záhada. Ty to je jak ten bermudský trojuhelník. Měl ten duby a mám houby. Podívej se, tatínku, ono je vždycky něco zlý pro něco dobrý. No. Víte, oni už ti ty zuby byly malý, ne? To tomu udělal, kum byly malý zuby, s kým ty mě pleteš, prosím tě? Tak koukám, že už se zuby našly. To věš, jak bude tvý, ti si potvej. To je vážně, táto, já bych to vůbec nepoznala, že je nemáš. Povídám ti, Květo, ti si dělá úcapky z toho svýho. No, mami, tak řekni mu něco. Já bych to nepoznala. No, koukám, že je táta docela hubenější. Takový mladší. Mladší. No, no jo, no, ten hubenější, mladší. A jsi sám jak březí sumet. No teda, tati, podle řeči bych to teda nepoznala vůbec. Ty ty sedíš na usi, nebo to? To pak to netyčí za titlám? No tak to teda potom šešláme všichni. No jo, to je pravda, tatínku, podívej se, vohol se, v obleče, teď by ti to bylo líto, oni se už lidi po tobě ptali všichni. No ale vy to děláte, já nejsem žádný netyta, mě to je líto. No. Temtaj se tím, to, ale... Ty myslíte, to jako není tak dobrý? No není. Není. Víš, kdyby to nebyla veselka, tak my vznikám, ale kde to je veselka, tak... No právě, kdo by mě taky na tu radnici odve? No vidíš, povlíkni se do svátečního a vyrazíme. Jo, jo, no jednej satý, a čeho mám oblít do jinýho, to já vím, mě nebudu. Tak je to vážné, partio. Ženích a jeho rodina nastoupený v kompletní sestavě. My už jsme taky hotovi, jenom na sebe hodíme poslední kus v oblečení. Pojďme, vždycky se musíme napít. Zapít svobodu, doucíte tu svobodu. Otecko, vy jste si půjčoval zuby dlaždičkou, ne? Tak je voda není vůbec tím podnat! Tak vy šláte jako stará vajtingrová, to vám... Ale ty paní! Jsem to něco šlápně, no co Tatínku, prosím tě, z toho si nic nedělej. Není pokojím. Já nikam nebudu. Tatínku, prosím tebe, co to říkáš? Zase povídám ti, ať ani neposlouchám, nehutně louchá, já nikam nebudu. Vždyť je to tvoje vlastní dcera. To je potom moje dcera, tvoje dcera, nikam nebudu. Je to tvoje první dítě, když by si myslel, že s tou svatbou nesouhlasím. Ale to oni věděj, já se svatbou touhlatím, ale nikam nebudu. A co tomu řeknou příbuzní, to je ti jedno, pojď. Ty moji příbuzní, to je mě úplně jedno. Ty každý koukaj, co by mě lohli. Tak dobře, tak já teda půjdu a já jim všem řeknu, že ty nechceš jít, protože nemáš zuby. A jdou domů a na Národním výboře, ať nás nečekají, to já řeknu. Je, ty tam budou zhouteny. To rozpláče celou lidosprávu, ty budou plakat jak dělby, to vidím. Co jsme se na tom napláhočili, kolik nás to stálo peněz a teďko to máme všechno vyhodit, kruci nám. Tyhle to vyhodnokne, mě to je jedno. Já ty zuby najdu. Cože? Táto, ty si sedni tak, jak jsi seděl, když jsi ty zuby měla poslat. Povídám, ty mě dej pokoj. Povídám, sedni si tak, jak jsi seděl. A ty si neslyšel, sedni si nebo. Ty, kdybychom tady byli tam.
Pane, jak je plný ty lidi, no. Tak ty teď, no. Co bylo dál? Co to bylo dál? Tady jsem teděl. A kde mám duby? Nemám duby. Co jsi dělal? No, to ten, no takhle ten tady neteděl. To bylo všechno úplně jinak. Tady chodili babi. Já ty měl tady televizor, no, otevřený. Tak si jde tu televizi, nebude. A proč to budeme dělat? No, dělej to, co jsi dělal. No, tam budu dělat to. Tady byla televize. No. Tady chodili babi. Tady byli ty. Versajk. No. Versajk. Dej to tam. Tohle jsem měl otevřený. No. Tady budem dělat divadýlko. Prosím tě, nerozčiluj mě. Stejně jsi to všechno zavinil ty. Co jsem dál zavinil? Já jsem tady byl jediný, který mi si těma babama nepřekátel. Já jsem, tady jsem se díval na televizi, já jsem dokonce spal pod těma fotnama, abych si mě musel hejbat. Co mě budeš povídat? Co na mě koukáte? Plný barák lidí. No tak dělejte něco, oblíkejte se, ne? Tady vidíš, co tě čeká. On si strčí zuby do televize. Asi jsem tam potřeboval něco s něčím svaknout. Tak, už jdu, už jdu, děkuji, už jdu, slyšíš všechno, děkuji ti, děkuji. Tak. Moje děti zlatý, moje zlaté děti. Hned po svatbě vrátil zuby zpátky do televizoru a jsou tam dodnes.